Je sobota 18. června 2022 a my opět po roce míříme na italsko-francouzské pomezí do jižních Alp. Po 1200 ujetých kilometrech jsme přenocovali v Ligurských Alpách nad městem Janov. Pohled na město Janov ležící na břehu Středozemního moře. Projíždíme přes staré městečko Čeriana. Tato nádherná ligurská vesnička se jmenuje Bajardo. V neděli odpoledne se vydáváme na první túru po staré vojenské cestě Sentiero degli Alpini. To, co odsud vypadá jako atomový mrak, je lesní požár v kopcích nad Sanremem. Pro nocleh jsme vybrali stejné místo jako loni, u staré pevnosti ve výšce 2000 metrů nad mořem. Probudili jsme se do krásného prosluněného pondělního rána a je tady very much.
Projíždíme kolem poutního místa kostela Notre Dame des Fontaines. Vznik kaple se datuje do 13. století a fresky v jejím interiéru pochází z konce století 15. Díky nim si vysloužila přezdívku Alpská Sixtinská kaple. Starý most Pont du Coq, čili Kohoutí most. Francouzské horské městečko Tende, přes které projíždíme, se podobá tibetské Lhase. Před námi se tyčí hora Monte Abiso, jejíž vrchol se zítra pokusíme zdolat. Jdeme se podívat do nitra staré dělostřelecké pevnosti na hoře Monte Angelo na italsko-francouzské hranici. A nezazděný. Jo, tady bylo, tady je tohle náklad na prodělo a tady byla střílna. Tak běž. Toto je totiž ta hlavní chodba, ano, přesně tak. Ukáž? No tady vylezeš ven někde. Já už chápu ten systém, jak to tady je. No. Baraná střílna u vchodu a východ. Projíždíme kolem pohraničních pevnůstek z přelomu 18. a 19. století. V pondělí odpoledne jsme zaparkovali u starých kasáren Peyrefic, kde strávíme i noc na úterý.
Kasárna byla postavena roku 1901. Je úterý ráno a my se vydáváme na horu Rocca del Abisso. Procházíme kolem jednoho z mnoha hraničních opevnění. Cíl naší cesty, 2755 metrů vysoký vrchol Rocca del Abisso, se před námi tyčí v celé své nádheře. Po cestě míjíme pevnost Fort Gio z poloviny 19. století. Rocca del Abisso, 2755 metrů nad mořem. Pod námi leží jezera Pejerefik. Ve středu ráno jsme se vydali na další cestu do sedla Tende. Projíždíme kolem nám už dobře známé pevnosti Forte Centrale. Ze středy na čtvrtek jsme přespali nedaleko městečka Vinadio v údolí Rio Freddo.
Od říčky Rio Freddo se vydáváme na túru kolem 4 jezer. První z ledovcových jezer ve výšce 2166 metrů se jmenuje Lago Martel. Jsme přímo nad jezerem Martel a vedle něj vidíme jezero Lago Nero. Další z jezer, nad kterým procházíme, je Aver Sotano. Nejvýše položené z jezer je Lago Aver Soprano. Po propršené túře Giro dei Laghi s převýšením 1000 metrů se odpoledne vracíme zpět k autu. Po roce jsme se opět na jednu noc ubytovali v hotelu Roburent. Z parkoviště na louce Pian della Regina vyrážíme směrem do sedla Skoletas. Údolí Val de Pis roste 650 let starý, pravděpodobně nejstarší modřín v italských Alpách. Jeho výška je 23 a obvod kmene úctyhodný 6,6 metrů. Nabíráš sílu ze stromu? Jo. To je macek. No a jo. Starou vojenskou cestou vystoupáme do sedla Skoletas. Vyšli jsme do sedla Skoletas do výšky 2223 metrů nad mořem. Trošku se nám to spustilo. Oj, to byl blesk. Je nádherné sobotní ráno na Pian della Regina a my sušíme po včerejším dešti.
Ze sedla Colle della Maddalena na italsko-francouzské hranici se vydáváme na túru do sedla Roburend. Před námi se tyčí 3104 metrů vysoký vrchol hory Monte Oronaje. Procházíme kolem jezera Lago de Oronaje. Sedlem Roburend, do kterého jsme vystoupili, prochází italsko-francouzská hranice. Ze sedla se nám otevřel překrásný pohled na jezero Roburend. Noc ze soboty na neděli jsme strávili u říčky Ubajet pod sedlem Maddalena. Ty seš ale... Offroadovou cestou jsme vyjeli k horní pevnosti Fort La Croix Superior. Pod horní leží dolní pevnost
Fort Rocher La Croix Inferior. Pevnost byla součástí slavné Maginotovy linie. Staré plechové vojenské latríny. Nad říčkou Ubáje se ve výšce 108 metrů klene starý kamenný most z roku 1938. Už se těší. Přijeli jsme na konec údolí Maurín do vesničky Maliaset. Další noc jsme strávili v místě zvaném Pont du Bérard ve výšce 1840 metrů nad mořem. San Bernardino, ring-a-ding-ding. Milkshake mixes, that's my thing now. These guys bought a heap of my stuff, and I gotta see a good thing sure enough now. Oh, my name's not Croc, it's Croc with a K. Well, like crocodile, but not spelled that way. It's doggy dog, ratty rat. Croc style, boom like that. Folks line up all down the street, and I'm seeing this girl devour her meat now. And then I get it wham, as clear as day. My pulse begins to hammer and I hear a voice say, these boys have got this down, ought to be in one of these in every town. These boys have got the touch, it's clean as a whistle and it don't cost much. Wham, bam, you don't wait long, shake, fries, how do you go? And how about that friendly name
same. Heck, every little thing ought to stay the same. Oh, my name's not Croc, that's Croc with a K. Like crocodile, but not spelt that way now. It's doggy dog. Vyjeli jsme do výšky 2643 metrů k mekce všech offroadáků, ikonickému tunelu Parpaillon. Tunel je dlouhý 520 metrů a byl vybudován francouzskou armádou mezi lety 1891 až 1900. Dodnes patří mezi nejvýše položené tunely v Evropě. You're gonna need a helping hand now. So gentlemen, well, what about me? We'll make a little business history now. Oh, my name's not Croc, call me Ray. I like crocodile, but not spelled that way now. It's doggy dog, ratty rat. Clock style, boom, like that. Odpoledne jsme sjeli z hor a vykoupali se v nádherné vodě přehrady u města Embrun. Z města Embrun jsme si zajeli na výlet do horské vesničky Les Gourniers na okraji národního parku Ekrinské Alpy. Pondělní noc strávíme nedaleko vesnice Les Gourniers. Umělecký kovář ve vesnici Saint-Apollinaire je zřejmě velkým fanouškem žánru science fiction. U města Embrun je obrovská přehrada na řece La Durance. Město Embrun má zhruba 7 000 obyvatel a za vlády císaře Hadriána bylo hlavním městem přímořských Alp. Jednou z nejstarších památek je takzvaná hnědá věž La Tour Brune ze 13. století. Nejvýznamnější památkou ve městě je katedrála Notre Dame du Réal ze 12. až 14. století.
Ve středu ráno se vydáváme na 3000 La Mortis. Bonjour. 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 Ze sedla ve výšce 2566 metrů se nám otevřel pohled na cíl naší cesty, horu La Mortis. Na obzoru se před námi tyčí 3000 vrcholky Ekrinských Alp. Půl hodiny po polední jsme vystoupili na vrchol hory La Mortis do výšky 3169 metrů nad mořem. La Mortis dobyt! Z vrcholu je vidět nejvyšší hora Kotických Alp, téměř 4000 Monte Viso. Odpoledne jsme vystoupili ještě na vrchol La Mortis Nord do výšky 3187 metrů. Při zpáteční cestě procházíme kolem propasti La Mortis, česky propasti smrti. Nějaká ucampacana. Při zpáteční cestě obdivujeme vrchol hory La Mortis v záři zapadajícího slunce. Po 14kilometrové túře s převýšením 1000 metrů se odpoledne vracíme zpět do našeho hotelu s luxusním výhledem. 2 noci jsme strávili na louce nad vesnicí Vars ve výšce 2300 metrů nad mořem.
čtvrtek 30. června přejíždíme z Francie do Itálie přes sedlo Col Agnel, které leží v nadmořské výšce 2744 metrů. Pod průsmykem Col Agnel leží starobylá horská vesnička Cianale. Čtvrteční noc jsme strávili u říčky Belino ve stejnojmenném údolí nedaleko vesničky Santa Anna. V pátek ráno vyrážíme na túru údolím Belino ke skále Rocca Sengi. Na obzoru vidíme 3000 Monte Maniglia, na jejímž vrcholu jsme byli loni. V pravé poledne jsme vystoupili až na vrchol skály Rocca Sengi do výšky 2450 metrů. Celá skála je vlastně jedna velká pevnost provrtaná tunely. A toto je ten... Jo, to je, jak říkal. A já tam vidím nahoře světlo. No, to je ono. Já ti tam pustím. To je ono. A toto je to, co se šla ta chodba tam úplně nahoru, úplně nahoru.
Kdyby mě někdo ráno řekl, že budu stát nahoře na špičce té skály, tak si budu myslet, že je blázen. Noc z pátku na sobotu jsme strávili v sedle Bikoča nedaleko starých kasáren. Ranní pohled na nejvyšší horu Kotických Alp, 3841 metrů vysoké Monte Viso. A vyrážíme na další z našich tůr. Hora Pelvody Elva, vysoká 3064 metrů. Cestou míjíme další z okolních 3000, horu Monte Chersogno. Ve 2660 metrech jsme dorazili k cíli naší dnešní túry, jezeru Camoschere. Stará kasárna italských Alpini. Odpoledne se vracíme z naší poslední túry v jižních Alpách od jezera Camoschere. Je sobota 2. července na večer a my se po 16 dnech strávených v překrásných horách vydáváme na cestu zpět domů.